Z Palomino Avenue. Zdravím všechny na mém kanálu. Máme tady, koukám, další výjezd. Palomino Avenue, First Dude. Vypadá to na požár. Jo, měl by to být požár v nějakém obchodě. Opět si tam dám waypoint. Ečko. A jdem. Vidíte, zase mi ta trasa zmizela, proto tam mám ten waypoint, že přesně vím, kudy jezd. Ty lidi jsou občas šílený. To se mě jen tak tak. Zase vracečka. Když mám za to, že tuhle cestu už jsem jednou jel. Noc si zopakuje. The engine 5 show me on scene. Vidíte, už po mně jdou policajti, takže dáme hlavy. Tohle si dáte přes příkazový řádek, napíšete tam tohle, tím po vás už nepůjdou policajti, jo, dáme enter. A policajti po vás už nejdou. Takže vy si v klidu můžete zmačknout N-ko. Get equipment. Vezmete si fire extinguisher, což je hasičák. A jdete dovnitř. A teď už je to pravý hasič. Sice s hasičákem, ne zadicí. Ale hasič se s tím dá. Vidíte další. Postupujeme dál do budovy, mezi tím už se sjíždí na místo další jednotka, ale pokud chcete, zmačknout N. A dáte si backup a firefighter, engine 5 requesting FD on scene. No vidíte, tohle bylo takový malý, ale může se stát, že vám tu jako jeden hasič stačí nebude, že je lepší je zavolat. Ale jak vidíte, tak to dopadlo v pořádku. No to, oni ty hasiči to občas dělají, že prostě neumí jezdit. No, že zvourají kde co. Tak to byl takový menší požár, jo, který byl úspěšně uhašen. A já se na vás těším u dalšího videa, kde budou určitě další zajímavé zásahy. A pokud byste měli nějaké otázky, můžete mi napsat do komentů. A za odběr a like budu velice rád, protože je to pro mě ještě větší motivace točit lepší a lepší videa. Zatím čau čau a brzy naschle.